Co jsi dneska měla k snídani? Ovesní ložky. Co si obvykle dáváš kavárně? Kafe. Jaká je tvoje oblíbená káva? Preso s mlíkem. Ráda maluješ? Spíš kreslím. Ráda kreslíš? Ráda kreslím. Co jsi naposledy nakreslila? Takovou skicu ruky. Proč jsi začala vůbec tvořit? Asi, že jsem se dostala na holarku a pak už to šlo nějak sem. A co jsi rozhodla, že půjdeš na AVU? Chtěla jsem dělat restaurování, tak jsem na restaurování na AVU obor ještě v Litomyšli, ale AVU... Na co bych se tě měl zeptat? Na to chceš? Co je tvůj největší úspěch? Včerejší dort. Úplně vynikající dort. Kde se vidíš za 10 let? V nějakém hezkém baráčku, s nějakým hezkým manželem a s pár dětma třeba. Jaká je tvoje nejoblíbenější kavárna? Kavárna Trafika na Vinohradské kavárně. Zbavila jsi někdy nějakého kluka v kavárně? Nevím o tom. Co představíš, co ukážeš na kavárnách naživo? Budeme s spolužákem Vojtěchem Wernerem modelovat. Přijde nám model, teda aspoň mě, a ukážu lidem, jak by mohl vypadat takový jako rychloportrét. Bude to v kafe Jericho a bude to 4. října. Co by si doporučila na kavárnách naživo? Zajímalo by mě, co budou vystavovat skupina 5 malířů z holarky. Jinak nějaký jsem tam ještě viděla jazzový večer. Chtěla bys někoho pozdravit do televize? Chci pozdravit všechny moji známí a třeba mámu. Pozvánku na kavárny naživo. Přijďte se podívat, protože kavárny naživo je skvělý projekt.